Děkuji panu vládnímu zmocněnci za představení aktuální situace. A nyní přistoupíme k panelové diskuzi. Já bych prosil všechny panelisty, které tady vítám, aby nám řekli svůj postoj k Národnímu akčnímu plánu. To je to první. A to druhé, jak jejich instituce, útvar, podnik přispěje nebo hodlá přispět k nám k tomu, aby se akční plán naplnil. Začnu paní předsedkyní, potom bych poprosil, aby to šlo pro panu Závodskému, pan Závodský to šlo pro panu Kázeckému, pan Kázecký to šlo pro panu Hrabákovi. Pan Štuler to omlouvá, ten teďka měl dlouhou přednášku, ale pokud ho napadne, co by ještě dodal, a nakonec pan Rudy. Takže paní předsedkyně, prosím. Dobré odpoledne, já děkuji za pozvání a za možnost účastnit se diskuze na tomto fóru a začnu nevážně, možná, že si ale za chvíli pomyslíte, že je to vážnější, než jsem chtěla. Můj postoj k Národnímu akčnímu plánu existuje jako skoro na všechno Murphyho zákon, který to vystihuje. A ten říká, když chceš věc řešit, tak to dělej. Když nechceš řešit, tak se stav komisi nebo výbor. Když vůbec nechceš řešit, tak se píš akční plán. Akční plán vypadá velmi dobře, stejně jako státní energetická koncepce. Oba dokumenty bývají napadány z různých stran, což je známkou toho, že velmi dobře vyvažují velmi různé zájmy, které do tak složité oblasti jako energetika, zejména jaderná energetika, vstupují. Mají ale oba tyto dokumenty jednu zásadní vadu, která tady podle mě už dopoledne, když jsem nemohla být přítomna, byla zmíněna. Skoro nikdo se podle nich nechová. Protože ta doba, ve které žijeme, je velmi rychlá a každý dokument ve chvíli, kdy je sepsán, neříkám schválen, protože od sepsání do schválení bývá častokrát velmi dlouhá, klopotná cesta, je svým způsobem zastaralý. Ještě navíc státy v Evropě, nejenom Česká republika, se efektivně zbavují možnosti a nástrojů, jak takovéto strategie a politiky uvádět v život. Jak říkám, není to jen náš problém, ale očekávat něco od státní energetické koncepce a Národního akčního plánu, něco víc, než to, že popisují, co bychom chtěli, je asi očekávání přehnané. Jak říkám, není to chyba žádného z těch hráčů, které tady zmínil kolega vládní zmocněnec Honza Štuler. Je to prostě souhrn okolností, které velkým infrastrukturním projektům v Evropě nejsou příznivé. Já s oblibou uvádím dva příklady úplně odjinud než jaderná energetika. Podívejte se na nové berlínské letiště. Projekt naprosto nezvládnutý, 10 let po termínu uvedení do provozu, 5x od rozpočet s velkými otazníky, kdy a možná i zda vůbec bude dokončen. Druhý ten už je na tom lépe, opět se podívám do Německa, je Hamburská opera. Hamburská opera je úžasné dílo, dneska už tedy zkolaudována v nějakém docela zručném provozu, ale to, jak klopítala její stavba, je také symptomatické. Tak. Takže já nemám žádná velká očekávání od dokumentů, byť by byly vrcholně strategické a dobře napsané. Protože dokud ty dokumenty nikdo nevezme vážně a nezačne uvádět v život, tak zůstane prostě papírem. Tak to z větší části, jak se státní energetickou koncepcí, tak s Národním akčním plánem je. Kroky, které se dělají, jsou kroky, které jsou nezbytné, ale tím zásadním rozhodnutí o tom, jestli se bude nebo nebude stavět, prostě nevedou. A říkám si, že na to máme ještě hodně času, naštěstí tolik, že to přes
přesahuje docela bohatě funkční období jedné vlády. Včera jsem slyšela zajímavou úvahu od jednoho synologa, který hodnotil projekt Nervádné stezky a nebo nové Nervádné stezky. A tam říká, jižní a jihovýchodní Asie a Čína zejména jsou ochotné a schopny plánovat na 20-30 let a uvádět tyto projekty v život. Tak, že si předávají tu kontinuitu, i když se vymění, ona se tam tak často nemění, politická reprezentace. U nás se nedá plánovat možná ani na 2 roky, na 5 let maximálně. Tak to bohužel je, my se s tím musíme a ta jaderná komunita se s tím musí zkusit nějak vyrovnat, ale jednoduché to nebude. A teď k té druhé části otázky. Státní úřad pro jadernou bezpečnost jako ústřední správní úřad, který má na starosti účinnou regulaci rizik jaderných technologií, byl v projektu Temelín 3.4, který byl zastaven nebo podložen a je v projektu Dukovany 5 připraven dostat do vedoucí státního dozoru. Máme na to připraven moderní legislativu, která si získává uznání krok po kroku, protože opravdu nová, celý ten balík vstoupil v účinnost 1. ledna tohoto roku, získává uznání, jak na poli Mezinárodní agentury pro atomovou energii, tak i na poli evropském. Jsme připraveni znovu obhájit, řekněme, kapacitní a finanční nároky na to, že činnost spojená s licencováním nových bloků je náročná a musím říct, že vždycky zatím, když těch vlád už jsme zažili řadu, každá z nich měla pochopení pro to, že regulátor, státní dozor musí být patřičně vybaven jak znalými, schopnými a motivovanými lidmi, tak také dostatečnými finančními zdroji. Takže z tohohle pohledu já se nikterak neobávám toho, že bychom nedostáli toho, tomu, co je nám v Národním akčním plánu dáváno za úkol. Snad to nikdy nastane. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za pozvání. Pro vás, co mě znají, jako ty, co mě neznají, to jsem představen jako zástupce Aliance, což je samozřejmě pravda, děkuji za to pozvání za Aliance. A několikrát se na mě obrátil pan zmocněnec s pohledem, pořád ještě tady pracuji i v ČEZu, v útvaru výstavby jaderných elektráren. Ale dneska bych si chtěl teda věnovat v té roli, nebo pohledu Aliance, to se takové trošku nošení dříví do lesa, nebo soudovatém v Plzni vykládat něco o jaderném průmyslu. Ale dovolte mi teda, abych mluvil ze široká opět na ty dvě otázky, které řekl Aleš, první se k nám. Já předně jsem rád, že ty dokumenty jsou vůbec schváleny, protože jsme rozbíhali projekt Temelína nebo vůbec analýza výstavby jaderných elektráren v roce 2006, tak v tu dobu platila koncepce z roku 2004. Tam byl jeden další blok v Temelíně, nic dalšího a navíc všichni jsme cítili, že ta koncepce v tu dobu byla překonaná a začala se vytvářet nová, takže určitě je dobře, že ten SEK INAP vznikl. Osobně si myslím, že na energetické koncepci bylo hodně odpracováno a můžeme se samozřejmě bavit, jestli obnovitelných zdrojů má být 15% nebo 25%, ale ten, kdo se do té energetické koncepce začte, tak tam vidí, že byly analyzovány i ty úplně zelené scénáře, plynový scénář a tak dále. A energetická koncepce dneska vymezuje koridory a říká jádro 46 až 58% v tom energetickém mixu v roce 40, měde uhlí 11 až 21, zemní plyn 5 až 15, obnovitelné zdroje 18 až 25. A když si to takhle tím zamyslíte, tak já si říkám, v tuhletu chvíli se blížíme plnění v té jediné oblasti a to je to uhlí. To nám bude obývat, tam se s těmi procenty dostaneme. A i to, co jsme viděli tady na tom slajdu, který prezentoval pan vládní zmocněnec, tam byl ten propad, nebo to, co nám chybí, ale tam nám chybělo jenom to jádro, kde jsme tam namalované, nebo na tomhle tom grafu počítáme s tím, že se postaví ty nové plynovky, že se postaví ty obnovitelné zdroje a budou mít podíl těch 25 až 30 % na tom grafu.
A já osobně jsem úplně přesvědčen, že se to tak jednoduše podaří, protože dneska novou velkou vodní elektrárnu asi nikdo nepostaví. To znamená, ten výkon v těch vodních elektrárnách se bude zvyšovat minimálně u toho nějaké malé vodní elektrárny nebo zvyšování výkonu těch velkých, ale tam už taky bylo poměrně hodně uděláno. Co se týče větru, tak tam jsme dneska asi na procentu. Otázka, jestli máme místa na další velké větrné elektrárny. A pokud je máme, tak ono to většinou propadá tak, že jsou v těch chráněných parcích a podobně, takže ta výstavba nebude asi jednoduchá. Co se týče soláru, tak doufám, že už se nebude opakovat to, že se budeme stavět na té horné půdě, takže tady je potenciál možná někde na brownfieldech, popřípadě na těch střechách, ale to budou řádově jednotky procent. Dneska ty soláry, které se postavily vlastně hlavně do toho roku 2010, pokrývají 2,5% spotřeby. Takže jako dosáhnout celkově OZE na nějakých 25% nebude vůbec jednoduché. A to v tom grafu bylo bráno už jako, že to je fakt. Takže z mého pohledu, když někdo říká, chtěl bych tam vidět víc obnovitelných zdrojů, tak já na to odpovídám, že mě naplní těch 25%, co tam je, a je tam spousta práce to udělat. To samé i v zemním plynu v jádře. A co ještě bych chtěl zmínit k SEKu, je dost často slýcháno, takže se nepodaří té jaderka, tak za 3-4 roky postavíme plynovku. Já říkám, ano, to je stejné, jako bych řekl, že za 5-6 let postavím jaderku, protože pro tu plynovku potřebuju mít to území, potřebuju tam mít v EU, potřebuju tam mít přírodní řády, studové vody, plynu, vyvedený výkon a tak dále. A všechny ty povolovací procesy jsou naprosto stejné, vyjímá státní úřad pro jadernou bezpečnost, ale tam díky dnešnímu autonomnému zákonu ty procesy běží víc paralelně, takže i pro tu plynovku to není otázka 3 let, je to otázka možná 10 a více let a ani tu plynovku dneska nedostavit nebude. Takže ten graf sice vypadal pesimisticky, ale on se v podstatě byl ještě hodně optimistický. Takže to asi k SEKu a k NAPu a jeho plní aliance české energetiky, tak dovol bych si říct trošku neskromně, že jsme byli úplně první, kdo splnil některý úkol z Národního akčního plánu, protože Národní akční plán byl schválen v červnu 2015, a byl jeden z úkolů, tam bylo založit nějaké sdružení, které bude partnerem toho vládního výboru a vlády jako za průmysl, tak aby vládní výbor nemusel jednat s 300 firmami a podobně. Takže aliance vznikla po 3 měsících za účastí pana premiéra, dneska sdružuje 13 členů. Já si dovolím tvrdit, že jsou to ty nejvýznamnější. Když vezmu jenom výbor aliance, tak je to dneska Škoda Praha, Škoda jedné strojírenství, Vítkovice, IBC Praha a potom ve vlastní aliance firmy typu Sigma, Škoda, Busan a další velké firmy, takže si myslím, že je to docela významný spolek. A bych řekl, že určitě ten NAP jsme začali plnit velice brzo tím, že jsme vznikli, ale to samozřejmě není samoučelné vzniknout a nic nedělat. Já vidím takové dvě hlavní oblasti, co by ta aliance měla dělat, samozřejmě těch budů je mnoho, ale ty dvě klíčové z mého pohledu jsou udržet know-how v těch firmách. To znamená, do doby, než začneme dodávat pro elektrárny v Čechách výrobky, tak se uplatně na těch třetích trzích. To znamená, najít si ta obětiště, jak už v tom Finsku, Maďarsku nebo na dalších projektech, které ve světě jsou. A ta druhá klíčová oblast je diskuze s vládním výborem pro jadernou energetiku, s MPO, s panem vládním zmocněncem a se všemi stakeholdery o tom, že zapojit český průmysl dává smysl. Vždycky tak trošku zmiňujeme to, že Temelín 2 byla poslední tlakovodní elektrárna spuštěná v Evropské unii, což není asi na pochopení, spíše to smutné, že v roce 2002 byla postavená poslední tlakovodní elektrárna v Evropě. Ale je to fakt a na Temelíně ten podíl domácích firm byl, možná nevím, že pan Zloučký opravit, ale myslím si, že něco přes 90%. Takže když dneska směřujeme v těch diskuzích dodavateli někam k 70%, přičemž samozřejmě velký podíl je stavba a směřujeme možná k tomu mít na klíč od českých firm strojovnu s velkým zapojením na primáru, dodávkách komponent, zejména Shells a podobně, takže těch 70% není úplně nereálných. A když vznikla studie od firmy Deloitte někdy v roce 2012, teďka ji mimochodem aktualizujeme, dokud se roku bude aktualizovaná, ale Tomáš Smejkal z MPO tam měl ty slidy z té studie, takže tam bylo vidět, co vlastně to přinese. A
ta studie říká, že když zapojíme do toho projektu přibližně 70%, nebo objem dodávek z České republiky bude 70%, a ta dodávka dvou bloků bude zhruba za 240 miliard korun, tak při té přípravě, výstavě a začátku provozu během 30 let se do státní pokladny přes všechny poplatky vrátí 242 miliard. To znamená, v podstatě z pohledu státu za 30 let to bude neutrální, ten multiplikační efekt je tam velký, ale není to jenom o tom, že se 70% zapojí do těchto českých projektů, ale samozřejmě tam bude i partnerství s tím dodavatelem na zahraniční projekty. Takhle to tam napočítáme. Takže je určitě důležité teďka udržet to know-how, získat podporu státu, a to znamená pojištění někoho po financování, či pohledat se na ty projekty, jako je Jordánsko, Egypt a teďka v nejbližší době samozřejmě Pak, to asi pro Alianci klíčový projekt, pak tohle to zafunguje. A co Aliance, kromě toho, že diskutujeme na úrovni účastnice těch různých misí, diskutujeme s investory, diskutujeme s dodavateli na těch jednotlivých blocích, tak proběhli jsme si diskuzí s úplně všemi dodavateli, které jste tady viděli na tom slajdu, máme podepsaná memoranda. V podstatě dneska, když to vezmu, tak s Rosatomem ta diskuze probíhá právě na ty projekty, kterých je tady v okolí poměrně hodně. Diskuze s Čínou, s Koreou je o tom, že v podstatě chápou, že Koreovna by měla být česká, a diskutuje pak dál to zapojení, co máme primárně, jaké dodávky tam můžeme mít. Diskuze s Westinghousem bych řekl, že trošku zamrzla asi ze známých důvodů. Diskuze s Arevou, musím říct, že pro mě bylo velice zajímavé a i potěšující to, že Areva i teda potažmo EDF, které přebralo ty aktiva od Arevy, říkají, že mají velice dobrou zkušenost s českými firmami. Na jedné straně jsou to dodávky pro ty nové bloky, které jsou vnitřní ve stavbě reaktorů, očkody jaderné strojírenství, ale mají velice dobrou zkušenost třeba se ZATem, aby se to někdo ZATem měl časákům, tak to je dobře. Velice dobrou zkušenost se ZATem při držbě SKŘ na jedoucích blocích a pochvalovali si to, na několika místech to zmínili, že myslím, že se to pomalu daří. Samozřejmě to, že Aliance vznikla před dvěma lety v září, že budeme mít okamžitě kontrakt v řádu několika miliard korun, to asi jsme si nikdo nemysleli, každá ta firma si ten svůj biznis rozvíjí samostatně, ale věřím tomu, že právě Aliance taková je silná a může postupovat i trošku z té vyšší úrovni v těch jednotlivých projektech, tak se nám bude dařit ty zakázky získávat, a nejen proto, aby ty firmy měly příjem, ale zejména pro to udržení know-how do budoucna, protože ty naše projekty začnou, ty výrobky začnou vyrábět až někdy po roce 25, takže to je ještě poměrně dlouhá doba. To je za mě asi všechno a předám slovo, těším se na další diskuzi. Děkuju, dámy a pánové, dobrý den. Já bych chtěl poděkovat za pozvání a chtěl bych zdůraznit, že tady reprezentuji Svaz průmyslu a dopravy České republiky. Takže ode mě nelze očekávat nic jiného než podporu českých firm při dostavbě dalších bloků jaderných elektráren. Kolega Závodský v podstatě řekl to, co bych já tady mohl zopakovat a po co bych se mohl podepsat, protože samozřejmě zájmem Svazu průmyslu a dopravy České republiky je maximální účast českých firm na projektu. Ještě v úvodu, aby se nevyhnul té otázce položené panem Jonem, čím bychom měli začít, a sice postojem k akčnímu plánu, potažmo k státní energetické koncepci, tak já bych tomu řekl, že ten materiál je dobře, že je, nicméně, jak říkala paní Drábová, není to něco, co rozpoutalo vášeň k tomu okamžitě začít dostavovat na obou elektrárnách další bloky. Pokud jde o státní energetickou koncepci, tak nevím, jestli si vzpomínám dobře, ale myslím, že každá vláda, která vládla aspoň trochu delší dobu, aktualizovala státní energetickou koncepci, takže si dovedu představit, že k tomu může dojít. Nicméně asi je to právo každé vlády, tím nechci říct, že by to bylo dobré. Jinak nebudu tady opakovat ten
neustále opakovaný podíl 70% českých firem, včetně stavby. Je otázka, jak to zabezpečit, aby to vybraný dodavatel zajistil. Já sám jsem vedl řadu jednání v tom předchozím výběrovém řízení s českými právními firmami, které si i příslušné státní orgány najali k vypsání podmínek toho výběrového řízení. A bylo mi vysvětlováno, že v rámci pravidel, které platí v Evropské unii pro Českou republiku, není možné natvrdo někam napsat, že to musí být kolika tolik procent a tyto firmy. Doufám, že v tomto případě, který bude zvolen jako postup, tohleto nebude tak natvrdo vyžadováno. Jinak, aby bylo veselé, tak bych zmínil svůj názor, že já bych úplně nezavrhoval zabývat se nebo přemýšlet nad modelem, který byl uplatňován při výstavbě Temelína a předtím ale určitě i u Muchovců. Je to ten projekt, který tady zmiňoval, nebo ten názor, který tady zmiňoval pan Hezoušký. To znamená, když to zjednoduším, koupit basic design a dostavba českou firmou nebo českými firmami za poradenské účasti zahraniční toho vítěze výběrového řízení. Já teda být některým z uchazečů o získání této zakázky, tak minimálně bych se touto variantou zabýval. Určitě ne všichni, jak si jsou toho názoru nad tím přemýšlet. Do určité míry v tom chápu i podcenění českého průmyslu, což samozřejmě mě mrzí. Určitě při výstavbě, uvádění do provozu a vůbec dalších věcí souvisejících budou problémy tak jako tak. Žádná velká stavba, především pak jaderná elektrárna, při výstavbě a dostavbě se neobejde bez problémů. Já jsem se jako představitel jednoho z finálních dodavatelů účastnil dokončování jak Muchovců, tak Temelína a znám ty problémy, které tu výstavbu, uvádění do provozu a provoz potom v prvních letech provázely. Myslím si ale, že když se podíváme na stavbu 3. a 4. bloku Mochovců, když se podíváme na Flamaville, tak žádná z těchto elektráren není budována a realizována v původně stanoveném termínu a i za původně předpokládané částky. Nakonec tohle není problém i jen jaderných elektráren. Paní předsedkyně Drábová tady zmínila letiště v Berlíně, zmínila i Hamburskou operu a asi by se našly další věci a nejsou to jaderné elektrárny a realizovaly je německé firmy a asi většina z nás má povědomí o tom, že jestli někdo umí dělat a realizovat složitá zařízení nebo budovy nebo zakázky, tak určitě jsou to Němci. Je třeba si uvědomit i to, že nejde jen o výstavbu, ale jde i o dlouhodobý provoz, servis, který samozřejmě pak zaměstnává především firmy, které tu zakázku realizovaly. A pokud to bude zahraniční dodavatel, kde nebude nějak na to dostanoveno, aby tam byl výrazný podíl českých firm nebo ta varianta, jako jsem řekl já, tak pak české firmy
přijdou o práci, přijdou o know-how a o řadu dalších věcí, které tady byly zmíněny. Snad jen poslední věc, proč považuji za důležité, aby to rozhodnutí teď vůbec o dostavbě bylo, tak kromě věcí, které tady byly jak dopoledne, tak i teď dopoledne zmíněny, tak je to i otázka ekonomicko-sociální budoucnosti těch oblastí, kde současné jaderné elektrárny jsou, a to je Jihočeský kraj a kraj Vysočina. Já bydlím 30 km od jaderné elektrárny Temelín, tak vím, jaký je dopad do zaměstnanosti a do ekonomiky této oblasti dík provozu jaderné elektrárny Temelín. Asi tak všechno, dovolu. Děkuji. Tak já jsem dostal mikrofon, tak budete ještě potom říct. Samozřejmě, že pořadatelům této akce také děkuji za to, že Hospodářská komora může aspoň stručně říct nějaké své představy, zejména k jaderné energetice, ale hlavně bych rád velice slyšel některé problémy, které vás tíží, protože si myslím, že v těchto věcech můžeme bojovat společně. V úvodu bych chtěl velmi stručně odpovědět, že na ty otázky ke státní energetické koncepce Hospodářská komora se snažila už od roku 2009, aby byla provedena novelizace, vyvíjeli jsme značné úsilí, dokonce na některé věci jsme spolupracovali, je tady pan Jiří Pazdera s panem profesorem Hrdličkou, byli jedni z tvůrců jedné varianty státní energetické koncepce. Nakonec teda byla přijata ta, která byla zhotovena, vytvořena v roce 2014 a byla přijata v roce 2015 jen tak pro nechci říct obveselení, ale takový konstatování nebo dotaz spíše, si pak víte, proč byla přijata tak brzy, relativně brzy, protože podle stanoviska tehdejšího vedení ministerstva průmyslu byl dáván termín někdy koncem roku 2015. Při jednání s bývalým panem ministrem jsme se bavili o tom, jestli bude dostatečná podpora k zákonu o hospodaření energie. Ujistili jsme se, že vytváříme dostatečný lobbying, aby v parlamentu zákon o hospodaření energie prošel, takže měl být, jsme si ujistili, že teda bude platit od 1. června 2015. Potom jsem položil otázku panu ministrovi, jak se staví k tomu, že ve své podstatě od stejného termínu bude platit státní energetická koncepce, která bude závazná pro státní sféru, pro orgány státní sféry, protože tento zákon to ukládá, čili to ukládá. Přitom předtím pan minister hovořil o tom, že se bude stažit ministerstvo průmyslu, aby tato státní koncepce byla do konce roku 2015. Takže byla přijata asi za 2 měsíce, protože my jsme se řídili s koncepcí, která by byla stará zhruba 11 let. Před 11 lety byla odsouhlasena. Já bych ještě se chtěl zmínit o jedné věci. Víte, já se s tím za celou tu dobu svého jednak podnikání, jednak toho, co jsem dělal za minulé režimu, jsem bývalý poldován, ale i za to, co teď dělám v Hospodářské komoře, a vlastně jsem spoluzakladatel energetické sekce, která už je od roku 2002. My patříme k jedným zemím, který si umějí třeba pro energetiku naplánovat, a dokonce Mezinárodní energetickou agenturu jsme byli hodnoceni velice kladně, mimo jiné proto, že máme koncepci. Bohužel je takovým naší špatnou vlastností, že úkoly, které si klademe, mají hlavu patu, takže Hospodářská komora tím pádem říkám, že se stavíme za to, co je ve státní energetické koncepci i v Národním akčním plánu, jak pro jadernou energetiku, tak i další, protože jich je víc. Ale bohužel máme obavy, že jsme si to nevzali, respektive ty orgány, které to o tom mohou a musí rozhodovat, a
je to naplňovat, tak si to nevzali za svý. Já si pamatuju, když ještě v tom minulém režimu se neplnil plán a blížil se prosinec a měli se vyplatit prémie a tím by se nemohli vyplatit, protože se nesplnilo, tak z politických důvodů jsme vypláceli peníze zaměstnancům, mluvím o Palovce, protože by to prostě bylo neúnosné. Jenže bohužel v té energetice nebude už potom z čeho to vyplatit. Nebude, když nenaplníme ty úkoly, které jsme si dali, tak nebude kde tu elektřinu brát. A nebo ji vezmeme a bude hrozně drahá. Čili já jsem si udělal celou řadu poznámek, většinu věcí vím, znám, snažíme se je v rámci svých možností ovlivnit. A chtěl bych vám nabídnout v těchto věcech pomoc. Rád bych opravdu v rámci třeba diskuze nebo i možnost mailovou adresou na hospodářskou komoru poslat to, co si myslíte, že kdybychom mohli spolupracovat a snažit se působit na vládní orgány, ale i na poslaneckou sněmovnu, na senát, aby ty rozhodnutí byly přijatá velice urychleně. Udělal jsem si poznámku, jak tady bylo doporučeno, že napíšeme dopis na pana premiéra, budeme ho žádat o to, aby se tato vláda přijala ty významná rozhodnutí, to znamená rozhodnutí, jak dál zelenou energetiku v České republice. Jestli to pomůže za této situace, neumím říct, ale člověk se o to musí aspoň pokusit. Děkuji. Ještě jednou děkuji za možnost vystoupit. Mám jenom dvě krátké věci. Ta první je na téma podpora veřejnosti, tolerování veřejnosti nějaké věci a žádost. A ta druhá část toho je žádost veřejnosti, aby se něco uskutečnilo. Jestliže si mají kapitáni naší politické reprezentace vybrat mezi tím, co veřejnost toleruje a řekněme toleruje nebo podporuje aktivně tím, že neprotestuje proti jádru, že podporuje jaderný program, ale zároveň možná podporuje výstavbu vodního kanálu na Odře a zároveň podporuje výstavbu rychlo drah a zároveň podporuje, řekněme, rozšíření letiště, tak si ten politik vybere to, co si myslí, že v rámci těchto veřejnosti podporuje programů přinese největší, řekněme, politický kapitál, a když je ta politická reprezentace velice odpovědná, tak se rozhodnout i pro to, co přinese největší příspěvek dané společnosti. Rozdíl je potom v tom, co si veřejnost žádá. A pro mě, a to je odpověď panu Aleši Jonovi, pro mě je jaderný program to, co by se mělo žádat. Protože když si dám dohromady scénář, který tady byl dnes několikrát ukázán, že ztratíme uhelné zdroje, zároveň chceme a potřebujeme dekarbonizovat, protože máme mezinárodní závazky. A chceme se vyhnout volatilitě skrze importy, tak nezbývá nic, pokud se nechceme dostat do té časové díry, hlavně v případě elektrárny Dukovany, musíme postavit jádro. A já už začínám říkat těm partnerům, s kterými se setkávám, že váhání znamená, nejsme v oblasti tolerování, ale jsme v oblasti ohrožování stabilní dodávky elektrické energie domácnostem a průmyslu. Takže to je taková moje odpověď a pokud s tím někteří z vás souhlasíte, tak ve vaší diskusi s reprezentanty by bylo vhodné to už takto prezentovat, protože ztrácíme čas nezadržitelně. A ta druhá věc je lokalizace a vstup českého průmyslu do výstavby nových jaderných zdrojů v Čechách. Ano, ta myšlenka, kterou jsme už tady dvakrát dokumentovali, kterou tady přednesl pan Hezlučký, že kupme si projekt a postavme si to sami, je velice atraktivní. Samozřejmě každému z nás se to líbí, musí se to líbit a líbilo by se. Ale z mého pohledu, podobně jak jsem prezentoval oné možnosti transformování investorského subjektu, domnívám se, že se můžeme bavit o možnosti proměnlivého přístupu k této otázce.
a jenom teď na střelu. Proč nemít první blok z těch, řekněme, 3-4, které chceme stavět v pozici EPC? Proč ten druhý blok nemít v pozici, objednám si jenom primár nebo část primáru? A třetí blok může být tak, jak tady bylo naznačeno, že si už koupíme jenom projekt, už budeme mít. A pro mě je to alternativa, která opět se může diskutovat, protože ať si, a buďme sebevědomí, ale pravdou je, že 20 let jsme tady jádra nestavili. Takže mnoho těch dovedností odešlo, je potřebné si to zopakovat, protrénovat a já bych neviděl důvod, proč bychom se mohli bavit o takových flexibilnějších přístupech. Ostatně čínský projekt, jaderný program je na to postaven. První bloky postavili a ten už exportují. Takže to je na příspěvek na to téma lokalizace pro české firmy. Děkuji. Já začnu těmi dokumenty. Já jsem stejného názoru nebo velmi podobného názoru jako paní předsedkyně. Ty dokumenty samozřejmě sami o sobě nic nevyřeší. Ty dokumenty jsou velmi kvalitní, ty dokumenty jsou velmi cenné, ale nemohou sami o sobě vést k tomu, k čemu chceme, aby jsme se vlastně postupně dostali. Nicméně to neznamená, že nejsou významné, jsou extrémně významné. Jsou extrémně významné z jednoho pohledu. Díky těm dokumentům se začalo něco dít. Díky těm dokumentům vznikají platformy na diskuzi, vzniká aliance, vznikají komise, vznikají výbory. Díky těm dokumentům se rozjel nějaký, řekněme, proces, do kterého se postupně přidávají další a další zainteresované strany. A řekl bych, že se nějakým způsobem nabaluje ten tlak, ten lobbying, to přesvědčení, že nový jaderný zdroj je to, co potřebujeme a že nový jaderný zdroj je to, co v podstatě chceme v budoucnu nějakým způsobem realizovat, stavět. To považuji za ten nejzásadnější dopad těch dokumentů. Myslím si, že bohužel zatím není mentální rozpoložení ani politické takové, aby i přes veškerou snahu všech, kteří v tuto chvíli pracují na naplnění té koncepce a jejich práce bych skutečně jako chtěl velmi ocenit a zdůraznit, že je skutečně zásadní a my jako firmy si hluboce vážíme, protože bez ní by se nedělo skutečně vůbec nic. Obávám se, že i přesto přes všechno bude velmi obtížné ty termíny naplnit. Protože platí to, co říkal už pan Verich, možná i jiní. Když se nechce, tak se hledají důvody, když se chce, tak se hledají postupy. Já mám obavu, že pořád je bohužel v té globální situaci příliš mnoho zájmů jakýchkoliv, které spíše nechtějí, takže spíše hledají ty důvody, proč to nejde, proč se nemůže, proč na to biznis nemá, proč neurychlovat to rozhodnutí, takže se hledají ty způsoby. Ale přes tu diskuzi, která se rozjela těmi dokumenty, a proto jsou významné, se může ten poměr, to znamená to mentální rozpoložení, obrátit časem. Je otázkou, jak rychle, ale časem určitě ano. To znamená, když se bude postupně zvyšovat ten objem v podstatě těch společností, zájmů, lidí, ať už znalců svobodu, znalců biznesu, ekonomů a podobně, kteří budou přesvědčeni o tom a zataženi do té diskuze, že je to správný cíl, tak věřím tomu, že se to potom může podařit. Říkám, otázku je samozřejmě ten čas. Takže z tohohle pohledu ty dokumenty jsou skutečně extrémně, extrémně důležité. Co se týče těch dalších věcí, těch témat v průběhu teďko zahájení té panelové diskuze zaznělo celá řada. Já zkusím některé z nich zvednout. První je nákup basic designu a v podstatě zrealizování toho modelu. Já, ať si hluboce vážím, já i všichni ostatní celé naší společnosti, pana Zoučkého považuji za mentora v podstatě a opravdu reprezentanta a pravého prostě otce, nebo jednoho z otců prostě jedného biznisu, na základě kterého my dneska máme zaměstnání a musíme se v našich kariérách postarat o to, aby jsme nestratili to, co jsme si tak pracně vybudovali v minulosti,
tak se bohužel obávám, že tato myšlenka je úplně nerealizovatelná. Obávám se, že to není dojednatelné s dodavateli té technologie a tudíž bohužel, že to není cesta, na kterou bychom měli tlačit, kterou bychom se měli vydávat, protože přinese spíš problémy, než užitek tomu danému procesu. I ze znalosti věci z 3 až 4 let práce s velmi, si myslím, zásadním partnerem, který může být potenciální dodavatel té technologie, vím, že je to varianta, která je skutečně extrémně problematická. Další věc je, že obávám se, jakkoliv samozřejmě jsem o těch schopnostech českého průmyslu přesvědčen, že by to z tohle úhlu pohledu mohlo být určitý problém kompetenční. Protože přeci jenom něco jiného je 90%, něco jiného je 70% a 65%. Ten zásadní rozdíl je v tom, že to, co my budeme, podle mého názoru, už bohužel nepotřebovat ve spolupráci s tím dodavatelem té technologie, bude v podstatě obecný project management, vrcholový project management, který nějakým způsobem bude zastřešovat skutečně tu koordinaci a řízení té výstavby jako celku. My zcela bez pochyby budeme umět nějakým způsobem například zastřešit vedení ostrov, bude-li to zájem, rozpadnout ten vedení ostrov na jednotlivé komponenty, udělat dodavatelský model, zpracovat detail designy, nakoupit to zařízení s parametry, jaký se chtějí, zorganizovat montáže, ale obávám se, že na celkové řízení té stavby jako takové, že ty schopnosti toho průmyslu bohužel jsou pryč. Tam bude zcela nezbytně nutná velmi silná interakce s jakýmkoliv dodavatelem té technologie, který bude vybrán. Další věc, bavíme-li se o záchraně toho know-how, bavíme-li se o záchraně té kompetence, musíme si říct ještě na rovinu také jednu věc. Máme-li zachránit know-how českých firm, stavět jednu elektrárnu, musíme zachránit především know-how firm, které pracují a dodávají své dodávky na jaderný ostrov. To je to know-how, kterému se říká jaderná elektrárna. Ten zbytek té elektrárny nechci žádným způsobem samozřejmě technicky schazovat, ale není to to jádro jako takové. Jádro je prostě jaderný ostrov. To znamená, máme-li se bavit o tom, že použijeme exportní projekty pro záchranu našich kompetencí stavět jadernou elektrárnu, není to úplně ostrovně. Není to úplně o těch systémech, kterým se tak honosně říká Blenzoplan, ale je to skutečně o dodávkách pro jaderný ostrov, je to o dodávkách případně pro systémy kontroly a řízení, což je další z těch velmi zásadních částí technických, které prostě jsou do toho elektrárny životně důležité. A tam patří ta naše obava, kterou já jsem se snažil nějakým způsobem vyjádřit v té prezentaci, jestli je to ten rozsah, který skutečně je možné zajistit v rámci těch proexportních aktivit na projektech zahraničí, protože zatím to vypadá, že spíše ty snahy, ty rozhovory vedou k tady zbývajícím částem té elektrárny, to znamená strojů na Balenzoplén a podobně. Ale v té jaderné části, v tom jaderném ostrově, to vypadá spíš zatím na takové velmi vstupní rozhovory. A tam se skutečně obáváme, že může být achillova pata celého toho procesu. A co se týče poslední věc, kterou bych chtěl ještě říct, nezmiňujeme jenom ty projekty, které nefungují. Nebavme se jenom o projektech, které zkolovovaly, mají problémy, bavme se i o projektech, které se úspěšně zrealizovaly. Nemůžeme přeci říci, že na základě problematického projektu A i z jiného oboru, že to automaticky znamená, že nejsme schopni stavět projekt B v jiném oboru. Takhle podle mého názoru ty věci nestojí. Na Mochovcích například, které jsou dneska už bohužel také uváděny jako neschopnost, řekněme, českého průmyslu, československého průmyslu postavit včas jedenou elektrárnu. To je velmi nešťastná interpretace celé té záležitosti, protože na začátku vzniku toho projektu a vůbec od schvalování ideového konceptu, jak ten projekt realizovat, tak byly na stole dva názory. Jeden byl názor československého průmyslu,
jeden byl názor tehdejšího poměrně mladého investora a kupce Slovenských elektrární, který vstupoval do toho projektu bez v podstatě jakékoliv v té době zkušenosti s jadernou energetikou. Ten názor československého průmyslu nevyhrál, vyhrál ten názor druhý. Já se domnívám, možná je to poměrně teda neskromné, ale jsem o tom celkem přesvědčen, že kdyby byl zvolen realizační model tak, jak byl realizován v těchto předcházejících, tak jak ho zažili právě ty otcové tohoto oboru, tak, že ta elektrárna minimálně teda z pohledu časového vypadala dneska úplně jinak. Takže opatrně s těmi negativními referencemi, je tu celá řada projektů minimálně v České republice, které jsou realizovány v oblasti jaderné energetiky, jsou realizovány velmi úspěšně, jsou realizovány ve velmi slušných objemech, pořád ještě není na nich žádné zpoždění a nevzniká žádná škoda tomu zákazníkovi. U nás je firmě jich celá řada a například projekt jsme udělali ve skáře na Dukovanech v rámci odstávek, kde jsme nespozdili ani jednu minutu v rámci realizace toho projektu, byl v objemu 15 miliard. Já si myslím, že je to ukazem toho, že Češi se dovedou k práci postavit, ale musí dostat příležitost.